třetí, což je vlastně zase jenom pokračování jakoby mých myšlenkových pochodů, jo, kde se snažím trošku si ucelovat myšlenky. Minule jsme skončili, nebo spíš i začínali ohledně tématu penězí, tak teďka s nimi začneme taky. A to takovou řečnickou otázkou, což je asi většina mých proslovů. Jo. Pokud má někdo v oblibě peníze, ale ne třeba přímo ekonomiku RBE, které teda někdo říká ekonomická demokracie, jo, která je podle něj zbytečně nepoužívá, proč třeba dnes tedy peníze vlastně konečně nepoužíváme opravdu na vyčíslování všeho? Jo, pak by opravdu, že jo, měli smysl. Kdybyste poškodili životní prostředí, jo, už by se s vámi táhla řada červených čísel. Jak to vypadá? Dnes je spousta věcí na světě skutečně jaksi bez cenovky, že jo? Byť podle monetárního systému by být neměla. Pro zajímavost je tu odkaz na Zeitgeist Movement. Často kladené otázky fakt ve. Pokud neradi čtete, tak doporučuji začít od bodu 5, tam to začíná být opravdu zajímavé. Pokud se ještě vrátím do předchozí části, jo, k toho autora, který měl těch 108 otázek a odpovědí, které si z jeho pohledu rozcupoval, tak si totiž myslím, že zase tolik práce s tím autor bohužel neměl. Jo? Jasně, že jo. Já bych určitě raději, a to je teďka ironie, preferoval klasický dřevěný krabicový dům, že jo, který mi rok co rok zdemoluje tornádo, že jo, jen abych nemusel podle autora žít v diktaturních budovách oblých tvarů. A jasně, podle autora budu platit hodně peněz autorům TZM za film na DVD, když si ho sami dali zdarma na internet. Jsem já jen blbej, anebo si autor neudělal ani 5 minut čas a nepoužil Google? Jak nazvat potom člověka, který má informace v podstatě na rozsah ruky a odmítá je použít? Okap nebo okapy, že jo? To je fuk. Tohle je jeden z důvodů, proč se ani nesnažím ostatní lidi nějak urážet, že jo? Proč bych si přidával práci. Každopádně ale je to škoda, jo? Takhle se vlastně potom nemám nad čím zamyslet, jo? Jen snaha zesměšnit něco od někoho, kdo si s tím ani pořádně nedal práci, jo? Stejně jako vtip by měl být dobrý, tak i nedávat se musí umět. Naštěstí je tu ve spoustě případů diskuze, že jo? A ty já rád čtu. Mě bavilo třeba číst kritické články na G3 Poníky, že jo? Kde si lidé dali mnohem větší práci než tento autor, a to je mám docela rád, jo? Který se zmohl vlastně jen na nevěřím, neznám, mám omezený pohled, nechci, nevymyslel jsem si to já, musím to napasovat na něco, co sedí na černobílé vidění světa. Možná se pletu, jo, ale tak to na mě prostě působí. Pro mne je i kritika ANKAPu nebo RBE, pokud je podaná fakt věcně přínosná a baví mě ji číst. Nejenže se případně pobavím, ale dozvím se i něco jiného, na čem případně mohu stavět, anebo se to pokusit zase rozporovat, že jo. Neznamená to, že danou věc musím hned nenávidět, že jo. Aneb, pokud to jen nemiluješ, tak si určitě proti tomu. Já se třeba rád dívám, že jo, na Star Wars, ale stejně tak se rád podívám i na Medojeda, který v téměř hodinu dlouhých videích rozcupuje epizody 8 a 9. Jo, kdyby mě něco nebavilo, tak to prostě nepitvám, že jo, nestrácel bych s tím čas. Je to když tak odkaz na deník N.cz 150 metrů, které nás přiblížili k přistání člověka na Marsu. Zajímalo by mě, jestli všichni ti, co někdy pronesli něco ve stylu, že se něco nikdy nestane, si za svým výrokem stojí i o pár let později, kdy se prokáže, jak se hezky seknuli, anebo jestli doufají, že se to na internetu ztratí. Byť asi každému inteligentnímu člověku je to jedno, že jo? Každá chyba je v podstatě úspěch, pokud se z ní dokážete poučit. Co si o tom potom myslí banda egoistů na netu, by vás nemělo trápit, že jo? Jestli jste pro někoho kabátník, který mění názor, tak to je sice jejich problém, že jo, ale pokud ten názor byl špatný, tak jenom idiot by se ho držel dál. Pak je tu odkaz na českou Wikipedii, uhlíková neutralita. Pak je tu Travel Earth Carbon Negative Country Bhutan a odkaz na video na YouTube. Ono takhle, jo. Ego není vždycky špatné, jo? Jen se musí umět správně pochopit, nebo možná spíš uchopit. Jo?
já bych třeba neměl vůbec problém se společností, která by dozadu lezla ne lidem, co mají paláce, ale chlubí se něčím jiným. Jo? Vadilo by vám třeba, že by si někdo honil v diskuzích ego, hele vole, já jsem včera dal osivo 5 africkým vesnicím, a druhý by řekl, srabe, já jsem lepší, já s dalšími 10 postavil ve školu, prodal 20 vesnic. Jo. Je to stejné, jako se chvástat velikostí péra, ale užitek společnosti, která to posuzuje, je myslím vyšší. Jo. Představte si, že chlapi v hospodě hrají pokr ne s barevnými kartičkami, ale třeba s certifikáty skutečného dárku člověka v tísni. Jo. Vyhrá by ten s nejvyšší hodnotou. Jak toho docílit? No, zaměřte svůj obdiv a vlez do prdelství správným směrem. Jo, pokud by namísto 50 paparaciů s fotoaparáty v momentě, kdybyste vyšli na ulici v norkovém kožichu, což je takové mé oblíbené vnadidlo pro pravičáky, tak kdyby si při pohledu na vás každý odplivl, každý taxík by ujel a každá restaurace zabuchla dveře, půlka e-shopu by vám ani neprodala zboží, myslíte si, že by existovalo tolik lidí, co se veřejně chlubí, kolik zvířat zabili? Mnozí tvrdí, že ego je nutně špatné. Podle mě lidé nejsou ještě dost velcí egoisti, jo? Stejně jako málo kdo na světě je skutečný inteligentní sobec. Nechte své ego růst až do výše, jo? Ukažte ostatním svou nadřazenost. Například je někdo, kdo vám chce něco prodat. Kolik dává na charitu? Nic? No tak ať jde do žitě. Ukažte své ego, že si raději od něj nekoupíte nic, i kdybyste to chtěli, protože se on nechová tak, jak chcete vy, že jste morálně na výši a pohrdáte jim, že nejste prodejná děvka jako on, že neprodáte svou svobodu ani své přesvědčení za kus laciného žvance a šmejdu. Dokud neděláš škodné externality, nejsi pro mě nic, ani tvoje luxusní výrobky, všechno bezcenné šunty. Dokud nejsi zahradník, nejsi gangster, jak by řekl Ron Finley. Nejste sám svatý? No, to přece nevadí, že jo? Najděte si větší děvku, než jste vy. Třeba mě. Když mi budete dost toho sejřit, možná někomu pomůžu jen, abyste byl zase vy, ta větší děvka, že jo? Věřím, že ten, komu bude pomoženo, bude téměř naprosto úplně jedno, z jakého důvodu to bylo, že jo? Když si 2 milionáři budou honit triko, že budou stavět domeček z karet a za každou kartu, která nespadne, bude muset ten druhý dát 1 milion na charitu, je to asi možná ujeté, ale pořád si takový lidé zaslouží víc obdivu, než třeba jen proto, že se každý den ukáží v jiném drahém oblečení, že jo? A co? A co z toho máme potom my, že jo? Když ukazují nějaký hadry. Když pomůžete rozvinout chudé regiony, třeba začnou používat počítače. Ať už je jen budou poptávat, nebo je budou i sami vyrábět, vznikne tu vlastně kapacita pro jejich výrobu, jo? Třeba i nová platforma pro vývoj. A v konečném důsledku se propojeném světě pak zlevní a zlepší počítače i nám. Jasně, i zákazníci drahých aut vlastně nepřímo pomáhají, že jo? Podobně jako vesmírný program, protože nově vyvinuté technologie se časem potom zlevní, že jo? A dostanou i do obyčejných aut. Ale snad víte, že jo, co jsem tím asi myslel. Nechápu, že někdo na jedné straně absolutně odmítá svět, kde by něco bylo zdarma, přitom vlastně miluje svět, který vývojem a masovou produkcí neboli efektivitou stačí cenu zboží tak či onak limitně k nule, že jo? A pak je stejně zdarma přibaleno k jiným věcem. Co pak je svět v dostatku pro kapitalismus tak nedosažitelný? Pro mě jako cílového konzumenta je to prašť jako uhoď, jo? Nebo bych měl rozlišovat, jestli mě zabije schválně komouš kvůli politice anebo kapitalista omylem při volné soutěži? To je jako, že se mi pak bude u toho druhého lépe ležet v hrobě nebo jak. Ale jeden point tam jako má smysl, že jo. Zase se vracím k tomu článku 108 otázek. Co skutečně členové hnutí Zeitgeist dělají pro zlepšení světa, kromě přednášek? Stejně bychom se mohli zeptat lidi z ANKAPu, že jo? Ale pokud řekneme, že každý člověk je svým způsobem kapitalista, tak vlastně každý, kdo něco dělá pro druhé lidi, věnuje se třeba ekologii, obnovitelným zdrojům, třeba si postaví vlastní fotovoltaickou elektrárnu, věnuje se vědě, vývoji, tak vlastně zase pracuje na projektu Venus, že jo? Je totiž obrovský rozdíl mezi
nevěřícím, možná věřícím dogmatikem a v úzovkách vědcem, co kriticky něco zkoumá nebo vyvíjí, jo? Ale třeba se už klidně stokrát seknul, jo? Ale dál prostě opravuje, jo? Mění a pracuje na tom. Totiž to, že když vás někdo třeba skritizuje a nejste stoprocentně někdo, nebo že nejste stoprocentní někdo, jo, tak to ještě neznamená, že máte buď volbu zůstat tam, kde jste teď, anebo být stoprocentní, jo. Já když budu třeba jíst maso denně a přijde vegan a řekne mi buď vegan, tak já nemusím být hnedka veganem, jo, ale můžu přestat omezovat jíst maso, jo. Nakonec budu třeba jíst maso jen třeba jednou za měsíc, jo. Nebudu stoprocentní vegan, on bude mít stále právo cítit se nadřazeně, jo, a případně mi nadávat, ale já se svými 80% budu v té době v podstatě někde úplně jinde, než ti ostatní, že jo, co se o to ani nepokusili. A to člověku dává docela klid, že jo, když ví, že většina lidí ho vlastně ani nemá právo kritizovat, jo, jsou to vlastně slaboši, jo, co se o to ani nepokusili, jo, a tady se kvůli tomu nemusí cítit špatně, jo, a třeba se snažit o sebevraždu, že jo, jako někdo. Jako to jsou schopní mnozí jen proto, že dislajkujete jejich video na internetu, že jo. Pak je tu odkaz na post Scarcity Economics WordPress, jo, kritika ekonomiky založené na zdrojích a projektu Venus a Zeitgeistu z perspektivy libertariána, jo, který je pro ekonomiku post nedostatku. Mimochodem, i kdybychom se neshodli na tom, že centrální řízení zdrojů pomocí nějakých algoritmů je slučitelné s libertariánstvím, zase ostatně, proč by nebylo, že jo? Nebo že by nebylo svobodné, když by si lidé svou blbostí nechali svou svobodu někým sebrat? Tak v čem by se vylučovalo centrální sledování zdrojů pomocí nějakého algoritmu s libertariánstvím? A nezačínejte nic o vnucování, jo? Nikdo nikomu nic nevnucuje. Až na pár extrémních fanoušků projektu, jo, kterým to ale očividně moc nemyslí a ještě ho musí pochopit. Respektive řekněte mi, jo, proč by pro volný trh bylo celkově tak nevýhodné mít centrální sledování kapacity země, jo, že by se ho museli všichni svobodně štítit jako čert kříže. Trh k něčemu podobnému může dojít sám, ale jak asi, že jo, když nebude vědět, že to existuje? No, že to je možné? Podle některých, co si paradoxně říkají libertariáni, ergo asi moc nepochopili smysl tohoto slova, už šíření takových nápadů a myšlenek je trestné a mělo by být zarupáno do země. Jo, u mnohých tu očividně nejde o nějakou svobodu nebo blahobyt, natož ani jejich, jo, ale o to, aby za každou cenu ten druhý neměl pravdu. Je tu když tak odkaz na YouTube, vyhledávání ekonomika založená na zdrojích a anarchokapitalismus. No totiž, volný trh je součástí kapitalismu, nikoliv nutně jeho ekvivalent. Jo? Můžete mít klidně hybridní ekonomiku, která se rozhodla mnohé věci převést na sdílené prostředky či zdroje, jo? Zatímco pro jiné si ponechala volný trh. Ne třeba s pomocí povinných daní, ale dobrovolných příspěvků, kdy sdílené věci využívají ti, co si je platí, jo? Třeba ve formě akciovky či předplatného. Případně dokonce i tolerují nějaké černé pasažery, protože i takto ten systém třeba unese. Jiní tu povinnost nemají, jo? Ale také pak vůči ním třeba není nikdo potom, že jo, schovívají, že jo, a dokonce i může ta většina, co sdílí většinu zdrojů, pak prodávat zdroje třeba i nadhodnocené, že jo, třeba jako takový nátlak, že jo, nebo jako subvencování, že jo, může být komunita, jo, plácnu, jo, která třeba něco vyrábí, jo, ostatní lidi to chtějí, ta komunita chce, aby to její členové měli zdarma, tak ostatním to prodá za dvojnásobek ceny, že jo, a pak si může dovolit vlastně to rozdávat svým členům jen tak. Jako, proč ne, že jo? Je to jejich věc, že jo? Ostatní lidi si mohou, že jo, dobrovolně rozhodnout, zda si ty věci koupí, anebo třeba zemřou svobodní hlady, že jo? Nebo případně se bez toho obejdou, že jo? I když, pravda, jo, ve vyspělých oblastech už dneska hlady málo kdo umírá, že jo? Tedy určitě ne chudobou, jo? To spíš umírá na přebytek bohatství, tím myslím třeba přežírání, jo? Nebo stresu při jeho zajišťování. Jde totiž o to, že volný trh zůstává pořád jako prostředek v těch oblastech, kde je ještě užitečný, že jo, a tam, kde už není, zanikl. Ne, že by ho někdo zakazoval, ale prostě se stal přežitkem. A tam, kde zůstal, se třeba ani nemusí jednat o směnný trh, kde nabízíte práci a získáváte peníze nebo zdroje, nebo směňujete zdroje, ale třeba se jen předháníte, kdo vymyslí lepší nápad na tu či onu věc, a tedy vlastně, která se nakonec bude realizovat pro tu či onu komunitu, jo. Trh se vlastně transformuje na startupy.
Je tu když tak odkaz na Rational Wiki, Venus Project, Venus Project. Proto jo, bych rozhodně nekritizoval něco na základě názoru nějakých fanoušků. Jo. Mnozí příznivci, natož odpůrci jo, TVP ani nepochopili, jo, že TVP či RBE nezakazuje ani trh, ani podnikání, dokonce ani peníze. Jo. Jen si prostě myslí, že pokud bude v chodu lepší alternativní model, takové věci se mi přirozeně zaniknou. Jo? Stejně jako nikdo nezakazoval jízdu na koních, jo? A přesto drtivá většina lidí jezdí do práce buď autem, nebo s pomocí hromadné dopravy. Jo? Stejně jako nikdo nenařizoval, že auta musí mít 4 kola a kulatý volant, a přesto vidíte, že většina lidí takový auto má. Proč? Nařizuje to nějaká centrální autorita? Ne. Jo? Jak vidíte, tak trh nemusí nutně vést jenom k hromadě jakoby různých konkurenčních řešení. Jo? Ostatně, že jo, proč by někdo, komu jde o efektivitu, jo, chtěl vynakládat zbytečné zdroje na potírání něčeho, co by mělo i v tržní soutěži zaniknout samo, jo? Prostě, že jo, jako z těch koní, že jo, jezdíme buď to v práci autem nebo pomocí MHDčka, že jo, nezakazovali jsme koně. I proto nikdo neřeší třeba zákaz víry v Boha, jo, byť si na takové lidi mnoho lidí z technologické sekce dívá přes prsty. Jo, dokud na základě víry nikoho neohrožuješ ani neplýtváš cizími zdroji, věř si třeba ve velký brambor. Jo. Pokud jste odpůrce TVP, protože kritizuje představy nějakého konkrétního fandy, no protože kritizujete jo, toho fandu, tak s tím nemám problém. Že jo. Být odpůrce blba, tedy člověka, co nemá dost informací, anebo se podle nich nechová, je pro mě spíš chválihodné. Že jo. Ale netvrďte, že to pak je vlastnost TVP. Odkaz paketu na Urban Dictionary Define Sargon Law. Položím vám otázku, jo, vyhledači zákazu. Kdy byl podle vás uzákoněn zákaz používání disket? Já vám přesně řeknu, kdy. Nikdy. Nikdo nemusel lidi nutit přestat používat neefektivní a vlastně i neekologické diskety. A přesto to většina udělala. Víte proč? Protože přišlo něco mnohem lepšího. Jo, vypalovací CDčka, flashky, externí harddisky, cloudy. Jo, to je v podstatě stále to samé, že jo? Něco na ukládání a přenos dat či informací. Ale postupně se to vyvíjí ke stále vyšší efektivitě. Více za méně. Jo. A to souvisí i s ekologií. Že jo? Jistě uznáte, že použití disket na uložení stažených HD filmů by v porovnání s terabajtovým pevným diskem byla ne ekologická katastrofa, nehledě na spolehlivost. Že jo? Jakmile se na trhu, a teď tím nemyslím nutně obchodní trh, ale třeba trh s nápady, protože třeba na startupu se dá prodat už jen koncept elektrického populářského auta, a to ještě ani nikde neexistuje, stejně tak YouTube je rovněž vlastně trh s nápady, kde lidé třeba i zadarmo sdílí, na co přišli, jo, od ekonomiky po zahraničení, jo. Zkrátka, když trh, a tím myslím konkrétní lidi, ne žádnou chiméru zase, jo, přijde s něčím novým, lepším, lidé to staré sami zavrhnou, jo, pokud mají tu možnost, třeba to pro ně je finančně nedostupný, že jo, anebo se to staré prostě upgradeuje. Jo, nemusíte čekat, až s tím přijde někdo jiný, můžete to sami propagovat, že jo. Očividně už to se mnohým v úzovkách libertariánům nelíbí a chtěli by vás zakázat, a když už nemůžou přímo, snaží se vás alespoň zesměšnit a tady proti vám jakoby poslat veřejné mínění, že jo. Vzhledem k tomu, že veřejnost je zatím bohužel spíš státně socialistická, možná jsou konzistentní, ale o schopnostech prosadit svou, i kdyby nejlepší věc, to moc nesvědčí, že jo. Podobný vývoj ostatně prodělávají, že jo, i peníze. Od méně efektivního barteru přes neefektivní šutry a hromady škeblí až po dnešní typ, řekněme, peněz, jo. Je reálný svět bez nich? No, minimálně bez jejich dnešní podoby určitě, že jo. A to uznávají sami anarchokapitalisté, jen si to asi mnozí neuvědomují. Jsou přeci proti státním penězům, že? A raději jim ani neříkají peníze, jo, přitom jejich základní definici splňují. Asi jako, že dřevěné kolo není kolo, protože pneumatika je mnohem lepší, že jo, přitom účel a princip je u obou stejný. Dnes tu máme třeba bitcoiny, že jo. Asi si budeme rozumět, že jsou to mnohem lepší peníze než státní, třeba i papírové. Jednak tu máme ekologičtější prostředek, co nepotřebuje dřevo, byť jede na počítačích, že jo, ale ty stejně každý používá už paralelně na milion dalších blbin, jo. Dále se přes ně nepřenáší bakterie, mohou rychleji přenášet aktuální informace o zdrojích a poptávce,
a případně mohou nést další volitelné informace, například kdo jak vydělal, že jo? Pokud to jejich uživatelé budou vyžadovat, že jo? Jinak je prostě mohou odmítnout třeba akceptovat a tím ztratí hodnotu. A tím třeba vysledovat, jestli nejsou špinavé, či jestli byly uhrazeny všechny externality. Ergo, jestli někdo, kdo je vydělal, neporušil něčí NAP. A v základě by neměli podléhat inflaci, že jo? Tady mohou skutečně odrážet množství a zdrojů na planetě, že jo? A uchovávat tady hodnotu. Tohle samozřejmě neznamená, že i tohle je nějaká poslední fáze peněz, že jo? Jejich funkce, tady vlastně, co vyjadřují, se může změnit. Stejně jako se může změnit to, jak k ním lidé přijdou. Jo, vezměte si, že vlastně už Bitcoin je něco, proti čemu mnozí z pravice tak brojí, jo? Proti penězům za nic. Ale jak vznikly Bitcoiny, jo? Těžením z ničeho, jo? Někdo obětoval trochu výpočetního času, aby se dostal k něčemu, co vlastně ani žádnou reálnou hodnotu nemá, a teď je svým způsobem boháč, jo? A tedy se vlastně dostal zadarmo k reálným zdrojům planety. Kdo říká, že až bude zdrojů v oběhu díky budoucí efektivitě výroby mnohem víc než dnes, že i k některým z nich se budou moci lidé, jo, byť třeba jen jako určitý příděl, něco ve formě UBI, dostat podobně v úzovkách zadarmo. Záporná externalita, jo, je, když jedete na dluh, jo, a je fuk, jestli ekologický nebo ekonomický. Někdo ho prostě bude muset jednou splatit, že jo. Jestli to budete vy, anebo někdo naprosto cizí, už pak nehraje roli, jo. Stejně tak hraje roli, jestli to budete vy dneska, nebo vaše děti, nebo generace za 200-300 let, jo. Pokud se dluhy neplatí, přichází prostě bankrot. A v případě státu či ekologie se to pak bude prostě plošně, padní komu padní, jo. A kdo si nenahrabal předem, nebude schopen vykrýt tolik škod a útoků vůči sobě. Problém je, že si všichni dost nakrást nemohou, že jo. A zároveň vždy platí, že mít dluh znamená být otrok. Kdo věří tomu, že když si půjčí, bude automaticky vždy svobodnější, buď lže sám sobě, anebo je dost chytrý na to, aby svůj dluh hodil na hlavu někomu jinému, jo? Respektive nemusí být ani moc chytrý, že stačí, když ten druhý je dost velký idiot. Samozřejmě nepočítám dobrou investici, že si půjčíte a pak ten investici zhodnotíte tak, že vlastně máte navrácení dluhu i s úrokama a ještě se na tom vydělal, jo? To jako nekritizuju, že jo? Třeba nechápu, co je orwellovského na tom, aby každé slovo mělo jeden konkrétní význam, jo? Narážím na učení Jacka Freska, což je vlastně v podstatě osoba spojená s projektem Venus a ekonomikou zvlášť na zdrojích. Pokud vím, právě třeba v Inksocu, jo, se vláda snažila přesně o opak, jo, tedy aby v podstatě mnohá slova už nedávala smysl, jo, anebo se jejich význam neustále měnil, jo, zkrátka zmatení pojmů, jo. Nebo by snad měl být lepší svět, kdyby každý měl svůj názor na to, co které slovo vyjadřuje, jako že bych si došel do krámu pro jeden počítač a odešel se třemi slepicemi. A rovněž, jo, cituji, jak může někdo, kdo nevychoval jediné dítě, se nazvat expertem na výchovu dětí? Konec citace. No, myslíte, že třeba někdo, kdo nikdy neviděl slepici, nemůže přesto navrhnout například na počítači program jejich chovu tak, aby byl efektivní jen třeba na základě sezbíraných informací? A co třeba přímá demokracie, kdy každý bude moci hlasovat o všem, ačkoliv nebude vůbec vědět o čem? Jo? Třeba člověk, co nevystudoval ani základní školu, se bude podílet na rozhodování o tom, jo, jakou elektrárnu a kolik peněz na ní dáme a kdy budeme stavět, jo? Protože přeci má právo na svůj názor, ne? A od kdy z vás výchova dětí dělá experta na výchovu dětí, že jo? To je jako, že neexistují špatní rodiče, které děti nejen, že neuměli vychovat, ale ještě třeba týrali. Zkrátka nic to neříká o ničem, že jo? Ostatně, pokud jde o jeho v úzovkách nenávist, jo, ke slovu láska, tak si položte otázku, že jo? K čemu to slovo je? Buď někoho v úzovkách milujete a dokazujete to mu denně svými činy, anebo svou přítomností, a pak o tom nemusíte kecat tomu druhému do uší, anebo to neděláte, a pak je to jen vlastně prázdné slovo, které je k ničemu, jo? Asi dneska jako dobrý den, jo? Kdo z nás skutečně tomu druhému přeje dobrý den, jo? Spíš to bereme jako kulturní fázi, jo? No, frázi, něco, co musíme říct, abychom nebyli ty špatní, jo? Ano, změna systému je pak skutečně snadná, jo? Jako když si měníte ponožky, stačí si v hlavě změnit myšlení. Je tu pak odkaz na Hornebrook i dnes a milost SK, problém levice.
Jo, je to takový zajímavý článek, jo, z mýho pohledu, ale teďka nesoudím, jestli má pravdu nebo ne, jo, ale prostě jako docela hezky se čte a hezky se na něm přemýšlí, jo, ale který ale mimo děk rozděluje zase lidi do skupin, že jo, ačkoliv brojí proti posuzování lidí jako skupin, jo. Tak je tu zamyšlení CZ, Luciferův efekt, proč se z dobrých lidí stávají lidé zlí. Pak je tu česká Wikipedia, institucionalizace a poslední odkaz Epocha Plus, fenomén institucionalizace, zvyk je železná košile. Stačí se podívat, že jo, na celou naši historii. Jo. Ostatně 20. století je vlastně plné příkladů, jak celkem rychle změnit společenský systém tam a zpátky. Že jo. A co třeba tradice? A co je jako s nimi? Máme k ním mít nějakou úctu? Máme se podvolit zvykům místních, abychom je neurazili? No, asi takhle, jo. Pokud je nějaká tradice neškodná, asi bych s tím neměl problém a asi by to neměl být problém, jo. Pokud je někde tradice ochutnat třeba se solí, tak to třeba udělám, i kdyby mě třeba nechutnal, jo. Abych je neurazil. Pokud je někde tradice chodit nahý, tak tam spíš hod nepojedu, jo. Pokud mám takový blbý kulturní blok a abych někde chodil nahatej. Ale že bych třeba při návštěvě Německa za doby Hitlera měli do koncentráku a tam si zmlátit pár vězňů, jen abych měl úctu k tradicím dané země, to asi těžko, že jo. Podobně se nebudu účastnit ani třeba v rámci dokumentu aktivně na obětování kohouta v Africe při návštěvě a tak dále, jo. Jestli chce někdo obětovat, ať si tam dá své vlastní tělo. Nicméně musím souhlasit, že fresko je zbytečně idolizovaný. Jo. Myslím, že to první, co by každému svému oddanému podanému řekl, by bylo, to nemáte nic lepšího na práci, než mi lézt do zadku. Ostatně, jak byl fresko starší, už nedokázal věcně na spoustu věcí odpovídat, že jo. Jsem zvědavý teda sám na sebe, jo, až, nebo jestli mi bude 100 let, jak budu vůbec schopen fungovat, jo. A tak často prostě spousta lidí nekritizovala nápad samotný, ale freskovy řečnické schopnosti ho vysvětlit. Čili vlastně pseudoargumentace, že jo. Ostatně i útoky na něj jsou vlastně často pseudoargumenty, že jo. Útočí na cokoliv, co je buď komunismus nebo fašismus, ale záhadně nepřesně na jeho citace. Zvláštní. Ono totiž nejde o ty nápady z TVP, které se někdo snaží procpat jako řešení společenských problémů, ale spíš o ty implementace z TVP, které mu ale samozřejmě nejsou výjimečné, že jo, nebo vlastní, že jo. Pouze víceméně je spojil dohromady, jo. Které už jaksi pomalu potichu implementoval trh a běžní lidé do praxe, že jo. Máme-li tady škrtnout TVP jako celek, musíme vlastně popřít celou dnešní existenci technologické společnosti. Je to odkaz na iDNES, vojenství umělá inteligence, pilot stíhačka, strojové učení, DARPA. Nebo jestli má někdo pocit, že se zavádění robotizace a umělá inteligence do procesu řízení společnosti zastaví jen proto, že jemu se TVP nelíbí, tak o tom pochybuji, že jo. Jeho názor proti miliardám biznisu a efektivitě. A pokud jde o vládu, umím si představit, že skupina tzv. Technokratů bude řídit svět, i kdyby jen dočasně. Možná ne funkčně, ale minimálně v úzovkách stejně blbě, jako to dělají dnešní politici a vlády určitě. A jestli to je nutné k přechodu k RBE, to nevím, jo. Ale i kdyby byl cílen ANCAP, tak rozhodně vidíme, že bylo v úzovkách nutné si nejprve projít fázami otroctví, feudalismu, státního kapitalismu, možná i tím státním socialismem, protože očividně ani USA se mu v době rudé paniky nevyhnulo, že jo? A ani jedno se ANCAPu už ani zdaleka neblíží. Ale třeba prostě až dnes, že jo, nadešla pro ANCAP doba, že jo? Stejně jako za 20 let může nadejít doba pro robotický komunismus. A i když si nemyslím, že čistě myšlenkově je dobré budovat jedno či druhé tím, že vstoupíte do politiky nebo začnete máchat penězi, jo, protože tím vlastně legalizujete to, proti čemu bojujete a můžete tržně působit na ty, jo, spíš, kteří tam už jsou nebo se tam chystají, jo, ale když vaše působení třeba v roli politika způsobí snížení daní nebo volnější zákony či jejich menší počet, či naopak vaše v úzovkách komunistické působení s penězi bude mít vliv na to, že budete jeden z těch, co používá třeba víc automatizace, nebo ji poptává a platí u firem, používá čistou energii, nebo dává ostatním lidem moderní metody zemědělství či vzdělávání, tak ostatně proč ne, že jo? Určitě neexistuje jen jeden správný způsob, jak něčeho dosáhnout, že jo? Bolševická násilná revoluce to nejspíš tutově nebude, jo? Stejně jako zdrhnutí do daňových rájů, jo? Nebo neplacení daní a schovávání se před poldy nebude, co se týče nasazení ANCAPu, asi taky moc efektivní, že jo? Skoro mi až přijde,
že někdo má fotku slonního zadku a pak fotku slonního chobotu a memomocí se snaží dokázat, že obojí prostě nepasuje, že to nemůže spolupracovat a že je to tak odlišné, že buď musí existovat jedno nebo druhé, jo? A vlastně popírá existenci samotného slona, který na podobné ideologické žvásty kašle a využívá obojí ke svému prospěchu, jo? Ostatně odsoudit celou myšlenku třeba i jen proto, že je z 90% mylná, jo? Znamená vlastně také, že odmítáte i těch 10% pravdivých nebo užitečných částí. Já právě z tohoto důvodu mám i výběrovou kritiku bohatých, jo? A ještě taky otázka, jo? Kdo je bohatý? Je to ten, kdo má miliony, drahé domy a auta, anebo ten, kdo má nízké nároky a tak vlastně má spoustu volného času, jelikož nemusí tolik pracovat, anebo spravovat to své, své bohatství? Totiž pokud si teda nějaký bohatý koupí vodíkový supersport nebo luxusní jachtu na solární pohon, tleskám tomu, jo? Protože tím vytváří poptávku po těchto technologiích a mohou do budoucna zlevnit i pro nás. Ale pokud si pak myslí, že budou tleskat i bohatému, co si zastřelí slona, tak to se fakt plete. A můžete mě stokrát nedávat potom do rudých kolektivistů, když kritizuju norkový kožichy. Jo. Další to zase chápe tak, že jsem proti všem bohatým. Inu, je to hlupák, no blbec. Tedy bez informací, že jo? Co je podle vás horší, jo? Mít kretenské názory, které případně můžete změnit, anebo tvrdit, že kreten nejste a přitom se řídíte podle názoru kreténa. No totiž, není až tak těžké vysvětlit lidem, že za státního socialismu se v ČSSR měli lidé obecně hůř než dnes, ale problém je, že lidé uvěřili, že se teď mají nejlépe, jak mohou, a tedy, že ať už je uvesla jakýkoliv politik nebo systém, musí u něj zůstat. Či snad možná obecně je prostě škoda, že lidem stačí mít se o něco lépe než ten největší chudák. Jinými slovy, nepoměřují se s tím lepším, jo, ať už člověkem nebo bohatstvím, ale s tím horším, jo, a tak si falešně mohou nalhávat, že se vlastně mají dobře. Jo. Hitler, co se týče třeba duální odsuzování myšlenky, jo, tak Hitler určitě jedl chleba. Myslím si teda, jo. Kvůli tomu ho přeci ale nepřestanou jíst já, když očividně funguje, jo. Nebo odmítáte myšlenku proto, že ji třeba následují i blbci, jo. To je jako říci, že volíte stranou XY, jo. A já bych se zeptal. Takže souhlasíte 100% s celým jejím volebním programem i schováním všech jejich členů a voličů? I když nesouhlasíte třeba s použitím robotů v utopii v úvozovkách, neznamená to, že se bez nich moderní kapitalismus obejde, že jo? A pokud mají fungovat skutečně efektivně, musí se umět v úvozovkách rozhodovat sami, protože když by pokaždé mělo stroj nebo počítač čekat na odpověď člověka, půjde efektivita k čertu, jo? I kdyby u něj seděl, zabere mu vteřinu kliknout na tlačítko, jo? Co tu vteřinu udělá stroj plno práce, která vlastně teďka leží ladem. Výmutí lidských rozhodnutí z velké části ekonomiky neznamená, že stroje budou ovládat lidi. Jo? Ptá se vás snad neustále počítač v autě, jak má míchat směs paliva? Ani nemůže, že jo? Protože pak byste se moc daleko nedostali, jo? Víte, kolikrát se musí procesor v počítači rozhodovat, kterou stránku paměti musí hodit na disk a kterou z něj načíst? Myslíte se, že se vás na to ptá? To by asi degradoval na úroveň kalkulačky, že jo? Zvláštně totiž také argument, že pokud vymyslíte něco, co se dá využít až v budoucnosti, tak jste vlastně utopistický blábolitel. Chudák Maxwell. Ten taky vlastně nevymyslel nic, protože pořádné, tím by si masové a komplexní využití pro jeho znalosti elektromagnetismu přišlo vlastně až s příchodem elektřiny a elektroniky, že jo? Protože mu počítačů, protože do té doby to bylo vlastně hraní si pro povídání si se vzduchem, že jo? Když tak je ty odkaz na českou Wikipedii rozhlas. Dále se můžeme zaměřit na to, jestli má mít právo každý na svůj názor. Asi takhle, jo? Do hlavy nikdo nikomu nevidí, jo? Hlásit si do světa může také, co chce, ale je otázka, jestli má pouhý názor místo v řízení světa, společnosti, firmy nebo i vlastního života, jo? A jedno, jestli jste politik nebo účastník trhu, protože tak jako tak projevujete svůj názor a ovlivňujete tím životy jiných lidí. Jak daleko bychom potom také došli? Co myslíte? Má blázen právo na svůj názor, že nejlepším způsobem života bude vzít nůž a podřezat všechny okolo, protože se jich bojí? Je to přeci právo na jeho názor, ne? Nebo já si budu myslet, že jste beruška. Všemu nám taková svoboda pro Boha je.
Ono bohužel platí a asi vždy bude platit, že samotné svobody se člověk nenají. Jo? Být svobodný ještě totiž v realitě nikdy nic nezaručovalo. A k čemu je třeba mrtvolé svoboda? A když mluvíme o svobodě, jste vy svobodný? Je tu již tak odkaz na Seznam zprávy, jo? Ve Skotsku zuří boj za svobodu projevu. Nový zákon vadí i mistr Bínovi. Nestahují se třeba na vás společenské konvence, kultura, fyzikální zákony, omezení kapitálem a penězi, omezení dané hranicemi vlastnictví, politikou a zákony státu, názory ostatních lidí a jejich vliv na vás, schopnosti vašeho těla a tak dále? Nebo o jaké formě svobody vlastně mluvíte? Jo? Také se můžeme bavit o lidské přirozenosti. Jo? Kterého typického člověka nebo jeho v úzovkách druh máte vlastně na mysli? Římana před 2000 lety? Indiana před 1000 lety? Demorace v pralese? Vás? Kohokoliv z vašeho města? Jsou všichni stejní? Nebo třeba myslíte Američana? A ze kterého státu? A z které rodiny? Chovají se všichni stejně přirozeně? Jo? Dál se někdy používá příměr státu jako ke zbrani. Jo? To jsem ho nakous. Jo? Že obojí je vlastně jen nástroj. Jenže stát je vlastně skupina lidí. Jo? Úředníků, policistů a tak dále. A potom samozřejmě voličů a plátců daní. Že jo? Takže zatímco zbraň není živá, že jo? A že když třeba vylepšujete zbraň, tak u ní pořád útočí jen člověk, protože zbraň se sama nezneužije, že jo? Zatímco, když dáte státu více moci, tak jej zneužijí lidé. OK, takže tu máme první problém, jo? Stát, který je řízen lidmi, třeba kvůli korupci. Takže to můžeme snadno vyřešit tak, že místo lidí dáme stroje, jo? Neživé věci, počítače, algoritmy. Už to vlastně bude ekvivalent pouhé zbraně. Ale i to je špatně, protože zase pro mnohé pak počítač ovládá člověka, nebo dokonce programátor, co ty stroje napsal, ovládá je. Už jsem se tomu věnoval v tématu mockrát, že to je stejné jako jezdit podle semaforu. I ty jsou stroje a i ty napsal zatím člověk, jo. Říkám teda zatím, protože za chvíli už to může řídit nějaká umělá inteligence, třeba na základě hustoty provozu v celém městě, aby dynamicky měla třeba intervaly, jo, a ještě sledovala, kolik kde čeká aut, a tak nebude dávat zelenou třeba na vedlejší, kde nikdo není, jo. A chcete div se, k tomu potřebuje nějaký podměty, čili nějaký čídla nebo kamery, že jo. Ale ono i samu zbraň lze navrhnout blbě, že jo. Zanedbávaná zbraň může i sama vystřelit při nechtěné manipulaci. Můžete ji vylepšit třeba i tím, že místo své ruky k ní dáte ruku nějakého svého zaměstnance. V tu chvíli už máte ekvivalent státu. Nemáte kontrolu nad tím, kdo a jak tu zbraň použije. A i u zbraně může její moc, tedy kvalita či účinnost, ovlivňovat, jestli a jak vůbec ji vlastně použijete. Jo? Je asi jasné, že se špuntovkou nepůjdete vyloupit banku, že jo? A když z ní uděláte pistoli, už vaše zábrany mohou klesnout. A kdybyste měli ještě raketomet, můžete dokonce získat pocit, že jste bůh, co může všechno a troufne si třeba i na policajní zátaras. Což je ale zase jen ekvivalent toho, že moc korumpuje, že jo? A je jedno, jestli spočívá v legislativě státu, velké pistolce nebo velkém kapitálu. Každopádně tímto neobhajuji ani stát, ale ani zbraně a vlastně ani kapitál. Jen tím říkám, že problém je motivace. Jo, proč by vůbec někdo něco takového chtěl používat proti ostatním lidem? Ono totiž je rozdíl, jo, a možná i nebezpečnější, když někdo má jen minimum moci či možností, ale velkou motivaci je použít. Jo, plásnu třeba zrovna žízní, jo, umírá žízní a někdo vedle něj má sklenici vody, tak prostě po ní půjde, že jo? Jo, než někdo, kdo třeba může vědět díky technologiím o všech lidech všechno, ale v podstatě nemít žádnou motivaci, tedy vlastně poptávku a trh, to uplatnit, jo. Když máte nahaté fotky celebrity, nebo teda fotky nahaté celebrity, ale nikdo je nechce vidět, jakou má vlastně taková moc vůbec moc, jo. A ovládání lidí? Opět, jo. Ovládat můžete lidi, kteří po vás něco chtějí. V momentě, kdyby lidé nic nechtěli a to, co by nutně potřebovali, by už měli nebo by dostávali a nechali si kontrolu nad těmito, řekněme, výrobními prostředky, jak byste mohl lidi donutit jinak než přímým fyzickým násilím, teda s následnou vaší eliminací početně převyšujícím davem, že jo, pro vás cokoliv udělat proti jejich vůli či dokonce k jejich vlastní škodě. Je tu odkaz na Seznam zprávy, ve Francii se začalo skládat malé slunce, jo? Energie má spasit lidstvo, no budiš, no. Ale to je vlastně takové sdílení ve větším, že jo. Otázka je, jo, že by byla utopie,
že by toto ještě nedokázali sami jednotlivci, potažmo trh. Mimochodem, i kdyby se ten termolokální reaktor nepovedl, jo, čistá energie nestojí na těchto megaprojektech, jo, ale může vznikat i menším, jo, třeba malé potoční vodní elektrárny o výkonu řádově třeba jenom v kilowattách, jo. Kdyby se dali všude, tak v podstatě nemusíme ani stavět žádný temelíny, jo. Stačí mít prostě zdroj vody. Víte, co je, řekněme, nejlepší obnovitelný zdroj? Slunce, jo. A to z jednoho důvodu, jo. Pokud totiž budete využívat jakoukoliv jinou energii, většinou tam vzniká nějaký buď únik, jo, třeba geotermální, anebo třeba tření, jo, což je třeba větrná, jo. Což znamená víceméně ohřívání planety, jo. Byť samozřejmě, jo, i vítr sám se časem změní v teplo, že jo. A sám je vlastně reprezentací tepla a světla, protože jde o rozdíl tlaku, že jo, který vzniká rozdílně ohřátým vzduchem. Často právě z toho slunce, že jo. Takže tady by to nebylo až tak žhavé, že jo. Ale mám třeba na mysli jádro, jo, který potřebuje plácnu vytěžit spoustu betonu, že jo, nebo na stavu těch reaktorů, že jo. Pak to máme samozřejmě uhelní elektrárny, které už sami o sebe, že jo, tu energii uvolňují, že jo, která se tady akumuluje miliony let a tak dále. Naproti tomu ale využívání čistého slunečního tepla, nebo respektive světla, má výhodu v tom, že vlastně žádné další teplo, jo, na rozdíl od toho spalování ropy, uhlí nebo dřeva, jo, už do atmosféry další nevypouštíme, že jo. To, co už tady je, se maximálně změní na chvíli na elektřinu a pak teprve zase zpět na teplo, že jo. Toto je vhodné brát potaz, jo, když mluvíme třeba o využití sluneční energie ze smíru, že jo, která by se pak laserem dopravovala třeba na poli Země, že jo, kdyby se z ní stávala elektřina, že jo. Tuto elektřinu by totiž bylo lepší spotřebovat už rovnou ve vesmíru, že? Protože by pak neohřívala Zemi. Pak dává rafinerie typu Nostromo, že? Smysl, že? Protože se vlastně veškerá špinavá práce a s ní související bordel dělá mimo Zemi. Že? Tak to je nutné přemýšlet, že? Protože se to týká třeba i produkce metanu u krav. Jo? Pokud budeme argumentovat jen tím, že kráva prdí, tak zohřívá planetu, protože z metanu se stane CO2, je to špatně. Jo? Ano, ona vypustí CO2, ale ten musí nejprve získat jídlem, ale to vyrostlo právě pohlcením CO2. Takže tady je vlastně bilance, řekněme, nulová. Jo? Ale to by platilo jen, kdyby všechno okolo masné výroby jelo na obnovitelných zdrojích a bylo plně recyklováno. Což není, že jo? Spotřebáváme ohromné množství vody, anebo z plašky kontaminujeme půdu, jo? Ano, jako je to hnojivo, že jo, ale dávka dělá jed. I čistá voda je pro člověka ve velké míře toxická, že jo. A hlavně na provoz traktorů, kamionů a dalších věcí spotřebáváme ropu, a nebo spalujeme uhlí na výrobu elektřiny pro podniky. Toto už pak rozhodně nulová bilance není, že jo. U aut je to stejné, jo. Rozdíl mezi elektroauty a těmi normálními je v tom, jaké vypouští emise a hlavně kde. A pak výroba a recyklace těch bakterií. V momentě, kdyby se benzín vyráběl ze vzduchu, tedy například nějaké řasy, co by z atmosféry odsávaly CO2, nebo technologičtější proces, třeba za pomocí solární elektřiny, bylo lepší jezdit na benzín, jo, než na baterie, že jo. Samozřejmě, když pomineme emise ve městě, že jo, ale tam by bylo snažší vybudovat síť trolejí, že jo, kolejnic nebo nabíjecích stanic, nebo silnic, že jo, než dávat do auta zase baterie, že jo. My paradoxně dnes řešíme emise CO2, ale přitom jiné, čisté zdroje bereme často jako odpad a vyhazujeme je. Bioplyn už konečně začíná být využíván, jo? Třeba z těch krav, jo? Nebo z kompostu, ale třeba radioaktivní odpad se háže vlastně v lepším případě do země, v tom horším třeba do oceánu. Přitom je to vlastně zdroj radiace, jo? Energie a tepla, jo? Nejspíš navíc než 100 let. Proč tedy místo stavby drahého úložiště, které tak jako tak spotřebuje beton, vodu a chladicí systém, nepostavit teplárnu nebo elektrárnu? Když pomineme, že jsou i bakterie, které z radiace žijí, tak máte zde ohřev vody, že jo? Samozřejmě přes více okruhový systém, že jo? A zároveň také výrobu elektřiny, ať už nějakou menší turbínou nebo třeba peltírovým jevem, že jo? Rozdíl teplo a chlad. Sondy Voyager, jo, na podobném principu, což jsou vlastně cézivé články, fungují doteďka, jo. Mnozí se radiace bojí, ale jako všechno u technologie jde o způsob nasazení a aplikace, jo. I voda nás může vyplavit, jo, a způsobit nám škodu. A přesto si většina z nás dobrovolně protkává domovy nátlakovaným potrubím, jo. Jaderné reaktory provozujeme všude na světě, často blízko vesnic, a to nepočítám pochopitelně, že tam musí pracovat lidé, že jo.
Radiace na nás působí ze zemského podloží nebo z draslíků v našem těle. Vlastně žijeme vedle největšího reaktoru sluneční soustavy, který na nás chrlí radiaci, jo, co by člověka v závislosti na místě, kde by byl, který na koncentraci zabila v řádu dnů až let. Jo. Třeba plásnu v Jupiterově magnetosféře by určitě byla vyšší, jo, než ve volném prostoru a tak dále. Jo. Stačí ale ne zrovna moc silné magnetické pole, že jo? Jistě uznáte, že magnetické pole Země třeba proti Jupiteru je směšný, jo? A k tomu 10 km vzduchu a voilà, 500 milionů let a v pohodě, jo? Jen Česká republika vyprodukuje asi 100 tun vysoce radioaktivního odpadu, jo? Nepočítám třeba teďka zdravotnictví, který ho produkuje taky, ale méně ozářenýho, jo? Kterým když už by se třeba nedezinfikovala třeba voda ze splašků či nemocnic, jo, by mohly být vybaveny teplárny. Jo. Když už bychom ho tady třeba přepracované nevyužili v reaktorech nového typu, ale ty zatím ještě nejsou moc provozu. Že jo. A to nemluvíme ještě třeba o získávání zácných prvků, že jo, které při reakci vznikají, třeba platina. Že jo. Třeba takový přepravní kontejner, jo, kolem kterého běžně chodí lidé, má teplotu plášť asi 60 stupňů Celsia. S tím se už dá pracovat. A my tomu dneska říkáme odpad. Pokud jde o ekologický dluh, jo, mnozí zřejmě nechápou, co znamená kumulace. Pokud budete mít jeden rok spotřebu 1,5 země a druhý rok 1,4, neznamená to, že jste dovíjací borci, jo, protože v reálu máte už dluh 0,9 země. Pokud byste takhle žili 10 let, už budete dlužit skoro 5 zemí. Jo, pak i kdybyste nakrásně zazdili ekonomiku na 2 roky na půl země, stejně budete v řiti. CO2, nebo oxid uhličitý, je často spojován s negativními externalitami, tedy, že v průměru vypouštíme víc, než kolik je schopný systém kolem nás recyklovat. Jo? Zdravím Apollo 13. Už dnes ale máte možnosti si své škody zaplatit. Když pomineme, že to je obecně neadresné, tedy třeba necháte rovně vysadit 500 stromů, jo? Což na druhou stranu vaše první do atmosféry je v podstatě vlastně zase také plošně, že jo? Tak je to na bázi dobrovolnosti. Jo? Je to prostě skoro, kdyby někdo, komu by ujel nezabržděné auto a naboural dalších 20, se mohl dobrovolně rozhodnout, jestli vůbec svou škodu, čili vlastně negativní externalitu, uhradí a případně komu, jo? A ani by nemuselo jít vlastně o ty poškozené lidi. Peníze, které by měly ukazovat, jak je kdo užitečný, toto vlastně dneska neřeší. Jsou jen nositeli subjektivních názorů. Tedy já nevím, co ten pán vlastně vůbec celkově dělá a kde škodí, ale myslím si, že je to fajn týpek, nebo mě zmasíroval reklamou, a tak mu dám hodně svých hechtáků. Ergo, když to také udělá víc lidí, ten člověk je bohatý, ergo je vlastně užitečný, protože vlastně má hodně peněz. Digitální měny by s tím to mohli počítat, že jo? Například Bitcoin by kromě informací o hodnotě a blockchain o blockchainu mohl klidně nést i další informaci, například zda transakce, která byla provedena, sebou nesla negativní nebo kladné externality. Jo? A klidně by to mohlo být anonymní, jo? Na dobrovolné bázi, jo? Těch lidí, co by tyhle ty rozšířené Bitcoiny chtěli používat. Jo? Prostě dotčení lidé by na internetu mohli danou transakci označit a prokázat jako škodlivou a tato ztráta by se přičetla k danému datovému paketu, případně uhlíková třeba bilance. Každý, kdo by pak dané peníze přijímal, by si sám mohl rozhodnout, jestli by to tak nechal být, nebo by třeba potom, kdo jim platí, požadoval, že se mu poníží jejich hodnotu o škodu, kterou způsobil, a zbytek půjde na sanování té škody. Jinými slovy, pokud bych vydělal 1000 jednotek, ale přitom způsobil škodu 5000 jednotek, měl bych sice 1000 peněz, klidně i bitcoinů, ale v nám společnosti bych vlastně s nimi nemohl platit, jelikož bych ještě musel 4000 doplatit, jo, abych vůbec srovnal ten dluh. A pokud jde ještě o ten NAP, asi se shodneme, že anarchista ještě nemusí být vůbec někdo, kdo zastává NAP. Můžeme doložit, že existovala historická období, kde nebyl vliv státu a tedy byla anarchie. Vlastně ono dneska i je, víceméně třeba Somálsko, že jo. Otázka je, nakolik tam byl anarchokapitalismus nebo dokonce anarchokomunismus, jo? Či spíš mix obojího, jo? V závislosti na velikosti celku, respektive pozice daného subjektu v hierarchii, jo? Třeba člen rodiny, rodina ve městě, jedinec ve městě, město mezi městy v údolí a tak dále. Ale jde o to, jestli tam byl dodržován NAP. To asi moc ne, že jo? Protože ne, že by to nešlo, jo? Ale chyběla motivace. A když je nedostatek, převažuje motivace ho řešit dostupnými prostředky, a když ty nenapovské jsou ziskovější,
No, pořád počítejte, jo, že lidé jsou sobci a lenoši, byť teda většina dnešních lidí jsou hloupí sobci. Dejte jim prostě důvod, proč dodržovat NAP, jo, a uvidíte. Jo, a můžete si klidně spočítat, jestli vás vyjde levněji jim dávat zdarma třeba jídlo, anebo naopak udržovat policii, aby řešila jeho krádeže a následně platit pojišťovně a vysanované škody a následně platit existenci nějakých agentur, že jo, soukromí policie a tak dále. Negativní externalita je v podstatě všechno, co vypustíte a není to přímo pro lidi užitečné, takže to musí nejprve někdo další zpracovat, případně zlikvidovat, ale nemá na tom nutně zisk a vy si za to pak neplatíte. Vlastně už když se vyčuráte, že jo, a vyteče to kousek vedle vašeho pozemku a není to třeba vornice, že jo. Otázka je, co když si platíte služby kanalizace, ale ten dotyčný to pak třeba jen pouští do řeky, místo toho, aby měl třeba čističku. Je za škody tímto způsobené odpovědný jenom ten provozovatel kanalizace, anebo i jeho zákazníci, kteří mu vlastně jejich penězi umožňují vlastně v této činnosti pokračovat. Protože bez jejich peněz by to de facto provozovat nemohl, že jo? A tady i nemohl škodit. A vlastně i oni by na tom neměli vlastně zisk, protože jinde by za to museli platit třeba víc. Kdyby ten dotyčný si platil fakticky všechny externality a dodržoval NAP. A nebo jsou odpovědní de facto všichni dohromady, tedy nejprve provozovatel, a pokud by to nepokrylo ty škody, tak pak poměrně jeho zákazníci podle toho, kolik vypouštěli z plašků. Nemělo by toto opatření také vliv na to, aby se lidé víc třeba zajímali, s kým vlastně obchodují a jak se ten dotyčný chová, jinými slovy, aby fakticky měli zájem na tom, aby on sám dodržoval NAP, aby oni na to nemuseli potom doplácet? Pokud jde o zisk, já nemám problém s tím, jestli někdo preferuje krátkodobý nebo dlouhodobý zisk. Já teda patřím k těm druhým, ale prostě mi nedává smysl, když po krátkodobém zisku přijde ztráta, jo? A je to údajně OK. Respektive, pokud ta ztráta se týká jen toho dotyčného, myslím si, že je sice blb, ale je to jeho věc. Pokud se někdo něčeho vzdá a pak něco zase získá a ví o tom, je to spíš investice a to je taky vlastně v pohodě, že jo? Prostě je to smělý obchod, něco za něco. Ale bohužel stále existuje dost lidí, kteří preferují jen krátkodobý zisk, kterého často ani nedosáhnou, poté přichází ztráta nebo dokonce i celá řada ztrát a oni mají pocit ještě, že vlastně mají jen samé zisky, že jo? A u toho generují hromadu negativních externalit pro všechny okolo. A jaké překvapení, je jim to zase u zadku, protože vidí zase jen samé zisky a ztráty ne. A jak se pak proti tomuto davu chcete jako jedinec odstínit, že jo? Protože když těch lidí bude víc, tak můžou začít mít pocit, že za jejich problémy může někdo jiný, že jo? A začít dělat bordel, třeba rabovat obchody, že jo? Ani tržně totiž nejste vlastně zajímavý, jo? Protože ani morální firma prostě nemůže dělat službu pro jednoho člověka, i kdyby byl sám svatý a napovský a ignorovat třeba milion nacistů, kteří si u nich chtějí něco objednat, že jo? A nebo hůř, jo? Hrozí, že ji jinak zavřou či vypálí, že jo? Myslím si totiž, že Moskově jsme pořád úplně ti samí lidi, kteří byli v roce 1910 Němci a v roce 1933 nacisti. Taková firma se pak může chovat naprosto debilně, jo, nepředvídatelně, může měnit pravidla za chodu, nastavovat si je stylem, pokud souhlasíte s našimi pravidly, uděláme z vás otroka, pokud se nám na vás něco nebude líbit, a klidně i zpětně, jo, a když to odkliknete, takovou kravinu fakt mohou udělat, jo. Půjdou klidně na ruku státům, půjdou klidně na ruku debilním davům, jo. Vy se musíte zaměřit na vzdělávání ale těch lidí, že jo, zákazníků, jim vysvětlovat, že oni se chovají jako kreténi, co to pak způsobuje vám a co pak zpětně jim. A že chování ostatních, jo, kreténů je vlastně jen díky tomu, že vytvářejí kreténské prostředí, na které se ostatní lidi chtě nechtě prostě přizpůsobují, že jo. Protože nemůžete se chovat jinak, než vám dovolí prostředí, jo? I kdybyste se svobodně rozhodnul, že nebudete zadržovat dech, tak pokud se budete nacházet pod hladinou, jo, tak vám to bude k prdu, jo? Budete prostě muset ten dech zadržet, prostě chovat se tak, jak vás donutí tlaky vašeho okolí. To znamená, že vaší prioritou je, pokud vám ty tlaky nevyhovujou, starat se o ostatní lidi, aby ty tlaky nevytvářeli, že jo, vůči vám. Pak je tu seznam zprávy, odkaz.
Nadvláda strojů do 5 let. Vizionář Musk hrozí Skynetem. Já s překonáním lidí stroji teda fakt problém nemám, jo. Alespoň budou moci makat za nás, lidi, jo. Ostatně většina dnešních strojů už člověka plně překonávalo, jo. Ani ten nebo nejlepší atlet na světě nikdy nepoběží tak rychle jako auto. A to nemluvíme ještě třeba o Formule 1. Jo. Ani sebevýkonnější a pilnější člověk s krumpáčem nikdy nevykope tunel tak rychle jako vrtací stroj. A tak dále. Jo. Vládu bych teda ale osobně nedával do ruky nikomu. Jo. Ani lidem, natož blbým strojům. Jo. Ale pokud budou makat stroje a čistě interpolací podle současného vývoje tím vlastně ještě víc zvýší nebo zefektivní produkci bohatství, kdo bude pak potřebovat nějakého panáka, který mu bude dávat zaměstnání, říkat, co má dělat, anebo přerozdělovat nějaké drobky z naší lidské primitivní ekonomiky. Dále je tu odkaz na YouTube, jo. Technology News. To jsou vlastně poslední roboti a technologie z celého světa. Pak je tu odkaz na Market Watch. Jak neviditelná ruka volného trhu podělala koronavirus nebo jeho testování ve Spojených státech a jak to napravit. Mohli bychom se samozřejmě hádat, jo, nakolik tomu uškodila samotná existence státu, který vlastně odčerpává jedincům prostředky skrze daně, byť i jen minimálně, ale očividně ne všude by na tom bez něj byli automaticky lépe. Jo. Zde šlo spíše o integrovanější plánování, jo, čehož by ale teoreticky lidé měli být schopni ve státu sami o sobě také. Že jo. Technologie na to máme. Respektive v těchto pár případech platilo, jo, ale zase nemáme stejné vzorky, že jo, protože jde o odlišné národy a tak dále. Že jo. Takže těžko říct, jestli že by méně státu bylo nutně vždy lepší než víc státu. Trh má totiž dvě složky, že jo. Nabízející a poptávající. Pokud zákazníci neplatí výrobu roušek v době, kdy pandemie není, nikdo je vyrábět nebude, protože by tratil, že jo. Možná, že jich vyrobí pár do zásoby, že jo, ale určitě to pak, to je jako pliš plyne do moře, že jo. A nebude tedy nejspíš ani investovat do daných technologií. V případě nástupu pandemie pak není možné, že jo, ze dne na den zajistit poptávku všem. Selhání jednoho článku tady vlastně znamená pak selhání celku, jo, trhu. Nenutně jeho mechanismu, že jo. Ani kladivo nemůže za to, že si s ním uživatel bouchne do prstu, že jo. Státy to řeší třeba povinným nošením roušek, jo. Když pomineme, že i vlastník třeba domu může pak vydat takové nařízení, stát by měl být nahrazen racionálním uvažováním komunity nebo společnosti. Jinými slovy, sice nikdo nebude mít právo nikomu nařizovat nosit roušku, ale pak může přijít totální odpovědnost ruku v ruce s totální odpovědností. Nebo s totální svobodou, pardon. Jo. Zkrátka, nechceš nosit roušku? Nenos. Ale až někoho nakazíš, uhradíš komplet jeho léčbu. I kdyby byl pojištěn, pojišťovna se zahojí na tobě. Nemáš peníze? Riskuješ konfiskaci mzdy, majetku. Pokud pak nebudeš schopný zajistit dětem vzdělání, protože společnost třeba chápe, že když vyroste nevzdělaná, týraná, inteligentní generace, bude pak škodit i jiný, mohou ti být děti odebrány. Pokud ten nakažený umře, může po tebe společnost chtít uhradit jeho doživotní mzdu pozůstalé třeba. Nemáš na to? Dost možná tě společnost skrze agentury odsoudí ke smrti a rozprodání orgánů. I bez státu se fantazí mezi přece nekladou, že jo? Na druhou stranu dovedu si představit i lépe motivující společnost, jo? Třeba, nelíbí se ti nošení roušek? OK, tak buď ale doma, abys nikoho nenakazil. My ti zaplatíme zdarma dopravu potravin a dalších věcí, abys pro ně nemusel osobně. Pracuješ? OK. My ti nebudeme jenom zakazovat chodit do práce, ale zajistíme ti home office za stejnou mzdu. Nebo to případně nejde, třeba děláš jako slévač, tak ti zaplatíme ušlý zisk. Jo? Ty uděláš prostě něco pro nás, jo? Nebudeš zvyšovat riziko nákazy a my zase něco pro tebe. Jo? Není to lepší, než jen hrozit a trestat? Jo? Nebo předpokládat, že si agentury, kterým půjde vozit no pojišťovny, vyrupou na tom dotyčním, aby zůstal v domácím vězení a nic jakoby za to? Jo? To mně přijde taky jako dost debilní řešení a docela dost neudržitelný, protože kdo to vydrží? Jo? Bude sice hezký, že mě pojišťovna řekne, buď doma, jinak ti zvyšujeme pojistku, jenže pokud já nebudu mít peníze, tak prostě do té práce půjdu, že jo, za každou cenu. Ani k tomuhle vlastně nepotřebujete stát, jo? Komunita rovněž dotyčného nemusí trestat až pak, že jo?
Lidé si mohou stěžovat vlastníkům hospod nebo silnic, že se jim tam možná motá někdo potenciálně nebezpečný, že jo? A pokud ta stížnost bude mít logiku, třeba přijde, že jo, lékařský tým a fakticky zjistí, že ten dotyčný může mít v sobě virus, jo? A daní lidé nejspíš budou pod platícími zákazníky daných firm nebo vlastníků, tím myslím ti, co si stěžujou, jo? Dostane dotyčný nejspíš striktní stopku, kamkoliv lézt, jo? Nejspíš pod hrozby pokuty a vězení, jo? Nebo si myslíte, že kvůli svobodě vašeho názoru, třeba na roušky, bude majitel hospody riskovat, že mu klesnou tržby? Jo, kdybyste hájil třeba práva někoho, jo, a ostatní by vás chtěli bojkotovat, možná by třeba kvůli své morálce pár těch kecalů klidně i vyhodil, že jo, a překousl vaše chování, že jo, ale tady, jo, mám tu třeba odkaz na novinky, že jo, za vulgární zkaz letušce dostala žena od aerolinek do životní zákaz létání. Nebo Seznam zprávy, děkan Pullman není komunista, to je, my se bojíme o vlastní minulosti. Mimochodem, proč si třeba myslíte, jo, že se trošku odbočím, že by člověk neměl motivaci zlepšovat svět, i kdyby měl teda všechno zdarma? Jo? No já si totiž myslím, že by tu motivaci měl, protože by pak nejspíš měl nárok třeba pouze na 1/8 miliardiny toho, co na světě je. To znamená, že když mu to třeba nebude stačit, bude muset ten celkový koláč zvětšit, aby i jeho podíl byl vyšší, že jo? Samozřejmě nepočítáme s tím, že by se ostatní třeba rozhodli mu dát část svého podílu, kdyby viděli, že dělá něco užitečného pro ně, že jo? Jo? No a protože tím vlastně logicky obohatí všechny, je logické, aby mu k tomu ostatní dali co nejvíce prostředků, že jo? Protože on jim to vlastně bude dělat zdarma, že jo? Dokud toto nepochopíme, tak je logické, že se to prostě nestane, jo? Je to vlastně opačně postavený sovětský zájem. Chci obohatit sebe, tak musím obohatit společnost. Chudá společnost mi nic dát ani nemůže, že jo? Tak jak bych pak já mohl být bohatší, že jo? Spíš mi to vlastně sebere, že jo? Protože pak nebude existovat třeba sociální smír, že jo? Vemte si, když lidi nemají dost na své potřeby, tak se začínají chovat jako halový vlci, že jo? A i kdybych se zeptal, proč bych proti někomu, že jo, jen zprostředkovaně měl dávat něco, proč bych někomu něco měl dávat zadarmo, tak lepší by bylo se zeptat, když někdo krade, proč? Z nedostatku něčeho. Ať už, a pokud už krade, od koho si to vezme? No od toho, co to něco má, že jo. Takže mám tři možnosti víceméně, jo. Buď musí být on bohatší než já, aby nekradl on ode mě, nebo pak budu riskovat, že okrade mě, anebo já schudnu o investici do policie, soudu a vězení, abych si ho udržel od těla. Tak jako tak, mě to bude něco stát. Akorát, že v jednom případě mě to stojí něco hned, jo, platím si policii nebo ho živím, a v tom druhém mě to teďka sice nic nestojí, ale riskuju, že mě to bude pak možná stát něco víc v budoucnosti. Jo? Třeba plásnu, jo? Teďka bych přišel o ekvivalent rádia. OK, tak mu zaplatím rádio. Jo? Nebo se rozhodnu ho nedat, jo? A on třeba v budoucnosti, nejenom, že mi ukradne rádio, ale ještě mi rozmlátí okna u auta, jo? Takže vlastně škoda je v konečném důsledku vyšší. Pokud jde o policii a násilí vůči občanům, tak pokud půjdeme po premise, že každý člověk je individualista a myslí sám za sebe, pak žádný stát ani režim nikdy násilí vůči svým občanům nespáchal. Pokud se totiž podíváte na kordon ozbrojenců, co mlátí demonstranty nebo zatýká odpůrce, musíte tam vidět ne nějaký stát, ale jednotlivé lidi, pouze oblečené do uniform. Moc mlátit lidi jim nedává zase žádný stát, ani ten nikam nechodí nikoho mlátit, ale opět ti, co stojí, nebo kteří stojí vedle nich a v podstatě i ti, kteří jsou vlastně mláceni, že jo. Ostatně to z jejich daní, že jo, byl zaplacen jejich výcvik, obušky a uniformy, to oni jim vlastně dávají legitimitu, že vlastně někdo, kdo je policajt, má právo dělat něco víc než normální člověk a tak dále. Pak je tu odkaz na novinky.cz. Lukašenko nařídil obnovit klid v Bělorusku, nikdo ho ale neposlouchá. Cituji teďka jeden příspěvek z té diskuze, jo. Neposlouchají? No tak zvýší daně, zdražit nájmy, potraviny o 150% a kdo nenastoupí do práce, okamžitě vyhodit a zablokovat účty. Na videu jen od mladina, děcka kolem 20, v životě žádnou hodnotu nevytvoří, nic neumí, ale jejich rodiče vyživují, všem dát vyhazov a oni se uklidní. A když ne, tak naverbovat na vojnu na 5 let, vojenčiny a převýchova. Konec citace.
Jako, jo, někdy nevím, jestli si lidé uvědomují, že pokud schvalují násilí proti jiným, schvalují ho i proti sobě, jo. Uznáváš, že některé rasy lidí jsou podřadné, no pak se nediv, až někdo za podřadného prohlásí tebe a bude se k tobě tak chovat. Sám si to vlastně již ospravedlnil, jo. Vemte si, jo, kdyby někdo třeba schválně chodil mezi lidi v době pandemie, jo, a nedělal nic proti tomu, aby ostatní nenakazil, jo. Nemusel by mít virus, jo, jen by se prostě nechtěl nikomu podvolovat, jo. Jako bonus by pak ještě mohl křičet, že žádný virus není a že ostatní jsou jen blázni. A když by ten virus pak paradoxně chytil, kolik lidí myslíte, že by mu přálo umřít? Takhle si pak vlastně vytváříme bohužel všichni vzájemně nepřátelské prostředí, že jo. Další příspěvek v diskuzi je pak také perla, jo. Pozavíral bych vás do těch vašich gulagů, ať ochutnáte vlastní medicínku. Jo. Pokud zavřu lidi do gulagu, protože oni zavírají do gulagu, spadl jsem vlastně na jejich úroveň a tedy ne, nemám morální právo je soudit, ale riskuji, že tam skončím taky. Ustupovat násilí nejde, ale bojovat s násilím násilí má vytvořit nenásilnou společnost jak? Jo, když už sama používá násilné prostředky, jak se říká, jak chcete porazit tmu, když to proti ní nasadíte zase jenom tmu? Když selže prevence, že jo, tak už vám pak násilí nepomůže, že jo, takže řešte příčiny. Proč vůbec mají lidé potřebu zavírat ostatní do gulagu? Dnes do toho, co člověk nemůže jen tak dostat v úvozovkách za nic, jo, zahrnujeme i životní nezbytnosti a tím vlastně z každého děláme našeho otroka. Říkáme tím, aby si vůbec přežil, si povinen obohacovat společnost, tedy i mne. Pokud vybudujeme jako investici ekonomiku, která toto dá všem lidem zdarma, jo, v úvozovkách zdarma, protože logicky, že jo, nic se samo od sebe, že jo, neudělá, že jo, budete to vlastně potom mít zdarma i vy. A právě proto je třeba, aby to dělala automatizace, že jo, tedy aby toho bylo dost a aby neměla keci, že někomu něco dává bez práce. Nemusíte, že jo, k tomu lidi nutit. Automatizace stejně, že jo, efektivitou převálcuje jiné systémy postavené na lidské práci, že jo, které budou produkovat méně, případně méně kvalitněji, jo, přitom vlastně dráž. Komu jde skutečně o zisk, nebude takové plýtvání svých prostředků sponzorovat. A hlavně v těchto oblastech drasticky, že jo, zmizí korupce. Člověk, který neřeší existenční otázku, nepůjde makat hned pro kohokoliv na čemkoliv, ať už je to pan Hitler, Union Carbide, Lenin či nějaký imán. Jen aby přežil. A tak vlastně neškodí i ostatním, protože si může rozmyslet, jestli podpoří prací levnou firmu, která třeba nedbá na ekologické standardy, a naopak mu pak zbyde víc peněz na utrácení za lepší ostatní věci. A tak vlastně ani nebude tolik poptávka vyrábět za každou cenu levné šmejdy, že jo? Odkaz na garáž.cz. Auta na silnicích stárnou, a to dokonce i v USA. Šetření zdrojí prý údajně ohrožuje ekonomiku, jo? A bezpečnost. Že někdo jezdí horším autem, i když má na lepší, protože má jiné priority, to je jeho věc. Ale jestli se někdo cítí ohrožen chováním jiných, jinou mám možnost jim na to lepší auto přispět ze svého, že jo, pokud mu jde o vlastní život. Nebo že by ne? Je tu odkaz na tnnova.cz, jo, zajímavosti, pravičáci jsou hloupější než levičáci, říká studie. A pak je tu e-portal.cz, levičáci jsou prý inteligentnější než pravičáci, jak tady mohou skončit na špek hloupé komunistické propagandě. Nebo blog aktuálně Pavel Kohout, jo, nebo neviditelný pes Lidovky. Evropa pryč s těmi pravičáky. Vždy mě pobaví, jo, když levice říká pravici, aby se vytáhla hlavu z řitě. Jo. Pravice pak říká levici, aby se vytáhla hlavu z řitě, ale v reálu jsou dost možná v řiti všichni, jo, a jen se hádají, kdo je na té čistší polovině. Jo. Já si mimochodem říkám levičák ne proto, že by to bylo z mé hlavy, ale protože mě tak často jiní. Jo. Takže jsem levičák, kolektivista, svině, globalista, objímač stromů, marxista, rudoch, kripl, hlupák, státista, komouš, vrah, terorista, sluníčkář. A teď si už teda nemůžu vzpomenout, co ještě. Jo. Když jim to udělá radost. Jen mi není pak jasný účel takového sdělení. Že jo. Jestli ti mají pocit, že mě naštou nebo mi to nějak natřou, tak vlastně zbytečně vynakládají energii. A to prý pravičáci jdou po zisku. Já tu vidím jen bezúčelné plýtvání zdroji. A co vy? Jakou originální nedávkou mě obdaříte vy, abych si mohl přidat do sbírky? A nezapomeňte si vymyslet něco vlastního. Pokud jste libertarián a individualista, bylo by přeci velice stádní dělat a říkat to samé, co spousta dalších, no ne?
A navíc je to lenost, že jo? Jen papouškovat cizí názory a nepřijít s ničím vlastním. Občas je argumentováno, jo, že státisté odmítají ANCAP, protože to je pro ně šok. Něco, co nesedí do jejich učení a indoktrinace, jo? Co jsem si tak všiml, tak tím to prochází každý, jo? I spousta ankapistů odmítá cokoliv neankapovského jako komunismus, jo? Ačkoliv by nejprve stalo za to definovat, co tím jako myslí. Protože to neznají, bojí se, nechápou, představují si tam svoje nejčernější scénáře, snaží se tam napasovat něco, co se už podělalo a tak dále, jo? Údajně třeba roboti jsou utopie. Jak si ale zapomínají na to, že ANCAP roboty nijak nevylučuje, že jo? Rovněž ani nevylučuje svět bez práce, minimálně o dost kratší pracovní doby, že jo? To je totiž to jejich vysněné bohatnutí společnosti, které má volný trh přinést. Nebo jak byste chtěli realizovat na konečné neomezené planetě systém, kde lidé budou neustále bohatnout a přitom neustále pracovat a tím zase znova bohatnout? Bohatnout v čem, jo? Že jako každý bude mít 5-metrovou televizi, nebo bude mít 25-metrových televizí, 3 auta a k tomu 50-pokojovou vilu na samotě, aby se mu to tam všechno vůbec vešlo? Pokud ne a máte racionálnější cíle, v čem podle vás bohatství nespočívá? Jo, není největší bohatství být svobodný? Mít čas dělat, co uznáte za vhodné? A není i pracovní doba vlastně zkracování této svobody? S tou utopií je to vlastně vtipnější, jo? Když národ v průměru tvrdí, že TVP jako utopie není možné, ale pak platí peníze, aby se do podobných úzokách utopií ve stylu Dubaje nebo jiných moderních asijských velkoměst jezdili vlastně na dovolenou. Jo? Podobně jako svoboda není o tom, že si můžete dělat všechno, co vy chcete, ale že můžete dělat to, co byste měli dělat. Ani svět nedostatku není o tom, že každý dostane to, co si vymyslí, protože to prostě nefunguje, jo? A zhroutilo by se to stejně jako totální anarchie bez pravidel. Svět dostatku nastane tehdy, když každý bude vědět, co chce sám od sebe, zda si to může planeta vůbec dovolit a zda tím nepoškodí jiné lidi. A pokud to nejde, měl by vědět, jak to s pomocí ostatních lidí a technologie zajistit, anebo se tomu přiblížit. Jo, zkrátka nereálné cíle z vás neudělají svobodného člověka nikdy, ani bohatého, protože budete neustále pracovat za nějakou chiméru, jo, hnát se a vlastně budete sám sebe otročit, jo. Můžeme vlastně říct si, že pro mnohé minimalisty už svět post nedostatku dávno přišel, jo. A nemluvím o lidech, co žijí na zí v džungli, jo. Nedostatek panuje tehdy, když chcete víc, než můžete mít. A nehraje roli, jestli byste to dostal zadarmo nebo ne. Ani za peníze by všichni lidé na světě nemohli mít svůj vlastní ostrov, jo? Protože jsou vlastně takový geniální prostředek, jak zabránit primitivům se zničit v krátké době, jo? Ovšem, nikde není psáno, že ne vůbec, jo? Peníze jsou vlastně takové plenky pro kojence, co si sám neumí dojít na záchod a raději pochadí nejen sebe, ale i své okolí. Což je sice pro lidstvo historické době něco jako zázrak, ale pro skutečnou civilizaci by to byla vlastně neefektivní brzda. Jo, další zbytečná vrstva v databázi a v interakci lidí a zdrojů. Odkaz na novinky.cz. Ve skladech leží miliony grafických karet, nikdo je nechce. Myslíte, že dostatek není možný? Už jste teda slyšeli někdy o tom, jak nějaká firma vyrobila hromadu výrobků, které pak nikdo nekoupil a ležely na skladě? Jinými slovy, vyrobil se nadbytek? Třeba nadbytek grafických karet Nvidia? Očividně není problém něco vyrobit ve velkém množství, dokonce i v nadbytečném množství. Problém je pak to prodat, že jo? Myslíte, že zdroje z těch čipů se obratem použili jinde, nebo zůstaly alokovány v odpadu? Co by se muselo stát, aby byl podle vás nedostatek zdrojů? Myslíte, že lepší plánování, případně poptávání, nebo výroba skutečně na základě poptávky na zakázku by to nemohla předejít? A neušetřilo by se potom těch zdrojů víc na jiné věci? Tím pádem by vlastně klesla jejich cena, tím by se zvýšila jejich dostupnost, čili vlastně jejich dostatek. Pak je to otázka na YouTube, jo? Jen taková odbočka, jo? Jak by vypadala mimozemská civilizace? Je to vlastně Kardashevova stupnice, jo? Tenom, abyste si nemysleli, že my jsme bůh jaká civilizace teďka, jo? Další nedostatek totiž pak panuje v našich hlavách, jo? Kdy věříme tomu, že se nedostatek nedá vyřešit. Jasně, že jo. Pojďte se do minulosti, že jo. Přece lidstvo za posledních 1000 let přece vůbec enormně nezbohatlo, že jo. Nevyřešilo se nedostatek všeho možného, že jo. Nedostatek čeho, že jo. Před 200 lety byl nedostatek jídla. Kde pak je teď? Před 100 lety byl nedostatek aut. Před 50 lety nedostatek počítačů. Čeho máte nedostatek? Energie?
Pojďte se na českou televizi, jo? Podivnosti světa, nezvyklé vynálezy. Energie je přece všude okolo nás, jo? Už jen toho odpadního tepla, které vlastně produkujeme, nebo naše ekonomika, jo? Slunce jí sem chrlí tuny, jo? Jde sbírat? Jde? Takže jí není nedostatek, jen jí nevyužíváme, jo? Nebo nedostatek surovin? Máme jich plnou zemi, jo? A hlavně sluneční soustavu. Jde leta do vesmíru? Jde těžit v zemi? Jde? Takže jsou nám k dispozici, že jo? Je tu odkaz na anglickou Wikipedii, že jo? Seznam zemí podle vojenských výdajů, jo? Kdybychom peníze, pokud už na nich teda trváte, přesunuli z armádních rozpočtů do rozpočtů třeba soukromých vesmírných agentur, což by znamenalo téměř jejich 100% navýšení, jo? Nebo ne 100%, 100krát navýšení, jo? Tak za pár dekád bychom těžili snad všude a po nedostatku z dnešního pohledu by nebylo ani památky. Pak pochopitelně přichází dost cestí, že jo? Mám už dost, anebo chci ještě víc? Pokud se rozhodneme pro to druhé, budeme dál nešťastně řešit, že jsme vlastně hrozně chudí a nemáme nic. Když jdou vaše peníze na daních do armády, vlastně tím sponzorujeme vrahy. Je jedno, jak si to okecáme, jo? Když někdo někoho zabije, ten někdo umře. Nic na tom nezmění to, jestli ten někdo z pistoli měl na sebe tuhle vlajku nebo jinou. OK, ale kolik z nás přestal dávat daně státu? No moc ne, že jo, protože to by se připravili o požitky. Jo, pokud už neriskujeme, že o uvěznění, že jo. Takže vlastně mluvíme o vraždě, humanitě, ale pak ukážeme jasně, že vlastně cizí smrt je OK, hlavně když my se máme dobře, nebo když po nás nikdo neposílá policajty do vězení, nebo nás do vězení, že jo. A sice těsně milujeme svobodu, že jo, ale raději se jí vzdáme a budeme doufat, že za 100 let nějak postupně se zavede sama. Víte, co je nejsnažší způsob, jak připravit stát o část daní, pokud nechcete třeba používat bitcoiny? Nepracovat. Jo? Nemáte příjem, logicky neplatíte daně z příjmu, že jo? Možná platíte daně z nemovitosti, dejme tomu, ale to je 100 ročně v mém případě, že jo? Minimálně nepracujete za státní, jo? Nebo vůbec peníze, jo? Barter jednotlivců zatím zdanění není, jo? A pokud máte ještě sociální dávky, peníze státu vlastně berete, že jo? Ano, berete vlastně ostatním lidem, ale když už si vybíráme, co je vlastně OK a co ne, není lepší, když ty peníze půjdou zpátky k vám, kde s nimi, s altruismem vám vlastním, vy pomůžete třeba někomu, komu je stát předtím sebral, než když by je stát sám utratil za nějaké předražené zakázky, či právě za vojáky, či výběrčí daní, nebo ty policajty, kteří vám pak ty peníze vlastně jdou krást. A to vemte, že kolik států na úrovni jejich rozpočtu byste mohli vlastně financovat z těch skoro 2000 miliard utracených dolarů na armádu, jo? Mám tu když tak zase anglickou Wikipedii seznam zemí podle vládních rozpočtů, jo? Vychází mi, že vlastně jenom že z rozpočtu armád, jo, který se vynakládá na zbrojení, byste mohli financovat úplně asi 26 těch nejmenších a nejchudších států, jo? Tady asi 10% států na světě, jo? Logicky na vymícení chudoby, že jo, byste si ten stát nemuseli kupovat, že jo? Takže reálné číslo by nejspíš bylo mnohem vyšší, že jo? Aby občané státu nebyli chudí, nemusíte platit všechny rozpočet toho státu, že jo? Protože tam se platí třeba ještě úředníci, že jo? Armáda, že jo? Prezident, výběrčí daní, že jo? Policie a tak dále. Už jen vlastně tím, že byste z toho ufinancovali asi 330 UNICEFů, jo? A nikdo z nás by vlastně neschudl, jo? Protože ty peníze nám stejně stát sebere, jo? A utrácí navíc za války a zbrojení, jo? Pak by se nabízela otázka, že jo? S takovým bohatstvím u chudých lidí, kolik by existovalo třeba teroristů, jo? A kolik lidí by pak šlo v poslední naději za nějakými imány, nebo by začala nějaká migrace, jo? Takže mi to prosím vás nevykládejte, že svět není bohatý na to, aby vymítil chudobu. Jo? Když se podíváte, jaký výsledky má UNICEF s blbýma 6 miliardama dolarů, a teď si představte, co by udělal se dvěma tisícima miliard dolarů, jo? A přitom by vlastně nikdo neschudnul, protože ty peníze stejně nám jsou sebraný, jo? Tak to by se kam nemusel být velký rozdíl. To by možná UNICEF dokonce živil i nás tady v Čechách. Pak je ty odkaz na Alice Ballon, blog i dnes, jo. Já souhlasím, jo, že posílat jen tak jídlo někam je stejná kravina, jako si ho od někud nechat dovážet. Je to prostě plýtvání zdroj a nikdy by se nekazilo cestou nic, jo.
Řešení je skutečně dovážet know-how, jo? Učit lidi, vzdělávat je a dát jim možnost, aby mohli chodit do školy, jo? Případně dát tu technologii aspoň, jo? Do začátku. A víte, že jo? Nechat lidi chodit do školy, to jde dost těžko, když se nejdřív musíte najíst, jo? Takže místo do školy jdete na pole. Jo? Proti takzvanému přemnožení nepomůže ani krmení, ani sterilizace. Jo? Leda by autor daného nápadu šel sám příkladem. Jo? Ostatně Evropanů je pomalu tolik, co Afričanů, ale zdrojů spotřebujeme poměrně víc. A to nejen vlastně, ale i ty africké. Že jo? Ale právě vzdělávání tomu pomůže a osvěta. Jenže pak to zazdí další inteligent, který s klidem prohlásí, že, cituji, tím, že se naučí číst a psát, se nenají. Konec citace. Jasně, a čím jiným by se asi měli najíst, než vědomostmi aplikovanými do praxe. Nebo pánovi vadí, že to nebudou pak negramotí, které někam postavíte k pásu a oni budou makat za mzdu, za kterou by on nevstal z postele, ale obratem si koupí to, co vyrobili ti méně cení a hloupí v úvozovkách. Někdy ohledně Afriky čtu zajímavé komentáře, jako že když jim posíláte léky, tak vlastně způsobujete, že se přemnožují. Aha, takže vlastně podle této logiky stát, který má nejlepší zdravotnictví, je nejvíc přemnožený. Ono totiž růst populace alias R strategie nesouvisí jen s počtem potravy nebo léků, ale také jaksi se vzděláním, že jo, případně i bohatstvím obecně. To je konec dnešní předposlední části a příště už nás čeká jenom poslední, čili vlastně přibližně zase hodina až dvě keců.